využívá informačního systému a služeb České tiskové kanceláře. Radio Zlatá Praha využívá informačního systému a služeb České tiskové kanceláře. Nejrychlejší dopravní informace na 972 a 106.6. Zlatá Praha, 972 Praha a 106.6 Kutná Hora. Zlatá Praha, první taneční rádio. Noční jízda Zlaté Prahy. Pondělí do pátku. Od 6 do 9 vstávejte s námi. Večeře na heslo. Burza. Hit tip. Hudební zprávy. Luboš Novák. Michal Jagelka a Filip Švarc. Patrik Rokl. Radek Slavík a Viktor Kaplívová. Roman Vlachinský. Petra Zajíčková. Šimon Merta. Láďa Appletower. Katka Kadlecová. Andrea Šírová.